Městský strážník Patrik Kotek si ve svých 33 letech splnil velký sportovní sen, když na nedávném tuzemském šampionátu v Uherském Hradišti vybojoval první titul mistra republiky. V nočním ruchu města nebo při akčních zásazích, kde by se dala využít jeho svalová hmota, ho ale ku podivu nespatříte. Pracuji jako velitel směny, takže už čtvrtým rokem, takže sedím vlastně za počítačem a beru telefony, posílám výtky na výjezdy a tak dále. Náročná cesta nejen ke zlaté medaili, ale například i k postavě budící respekt okolí začala jako u všech jinochů v pubertě, kdy vzorem bývají zejména filmové hvězdy. Ke kulturistice jsem se dostal asi tak v 15 letech, asi jako každý mladý kluk jsem začínal, že jo. Inspirací byl Arnold Schwarzenegger, jako u většiny. A takže je mi 33, takže dělám skoro 18 let. Ale jakoby závodní ambice, nebo takhle, loni v dubnu jsem se rozhodl, že se zúčastním závodu, takže jsem začal tak nějak tu životosprávu a to ze vším všudy dodržovat a letos jsem se zúčastnil vlastně 3 soutěží. Mistr republiky je bezesporu ozdobou i samotného sboru městských strážníků, jejichž vedení Kotkovo zaujetí vysoce hodnotí. V těch podmínkách, které to dělal, a velice amatérský, to znamená sportoval při práci, má běžné služby, které jsou denní noční, je to velmi fyzicky a psychicky náročné a ten trénink, pokud já vím, byl velmi náročný. Cením si toho velmi a jsme rádi, že prostě máme mezi sebou takového člověka, který prostě má takovou vůli a síly. Životospráva v rámci ataku na republikový titul ale znamená nabrat i pořádnou porci svalové hmoty, což samozřejmě přináší nároky nejen na vele důležitou stravu, nýbrž i na bohatost šatníku. A to vedle civilního i v rámci ještě důležitějšího služebního ošacení. Mám dva druhy uniformy, protože když jsem ve vrcholu té objemové přípravy, se tomu říká, tak vážím něco kolem 125 kilo. A když teď jsem třeba na soutěži měl 95, takže to potom je obrovský rozdíl i v těch, i na té uniformě to jde vidět rozhodně. Nepřehlednutelný Patrik Kotek ale rozhodně není pouze stereotypním zvedačem želez. V dobré partě svých kolegů se totiž rád zapojí i do dalších sportovních aktivit, například do pravidelných fotbalových turnajů.